Dobrý podvečer, vážení posluchači. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan profesor Oskar Krejčí a já ho tady vítám. Pane profesore, dobrý večer. Děkuji, dobrý večer. Mnohdy a mnoho papírů se popsalo a prohovořilo mnoho času o tom, že v tehdejším Sovětském svazu probíhaly politické čistky pod velením Stalina, že probíhala 50. léta, donekonečna se opakují politické procesy i hrdelní procesy. To všechno je pravda, ale současně se vůbec nehovoří o tom, a to je tématem našeho dnešního povídání, že v té době probíhalo něco naprosto stejného ve Spojených státech, a to na základě tehdejšího senátora McCarthyho, takzvaný McCarthyismus. Bylo to pronásledování všech, řekl bych, levicově smýšlejících lidí a mnohdy, podle toho, jak víme z historie, se dostávali do osidel těch úředníků i lidé naprosto nevinní. Takže má první otázka, jak vlastně vznikl, vy jste napsal pěkný článek právě o tom, jak vlastně vznikl McCarthyismus, jak to probíhalo a proč to vzniklo? Takhle napřed je třeba trošinku se ohradit. Ta ostrost konfrontace po druhé světové válce, ten začátek studené války, je skutečně spojená s tím, že na obou dvou stranách se používaly násilné formy. Ovšem to, co charakterizujeme jako stalinismus, byl přece jenom trošku vyhranější. Co tím chci říct? Bylo to v podstatě dojíždějící revoluční násilí, urychlovaná industrializace. To znamená, takové to masové násilí bylo v tom našem bloku, abych tak řekl, větší než na západě. Pokud jde ale o to organizování některých politických procesů, tak tam už se samozřejmě analogie dá nalézt. Ty jsi mluvil o McCarthyismu. McCarthy byl americký senátor, který se proslavil nádherným vystoupením před Federací amerických žen, kde prohlásil, že má seznam 205 jmen lidí, kteří pracují na ministerstvu zahraničních věcí a byli členy komunistické strany, což on pokládal za zcela nepřijatelné, protože žil také, tak jako mnozí dnešní kádrováci, v představě nekonečného a dědičného hříchu. Takže začal hon na čarodějnice ve Spojených státech a s McCarthyismem jsou spojeny v Americe čistky. Ty čísla jsou poměrně různá. Obvykle se říká, že jim za oběť padlo asi 12 tisíc lidí. Když říkám padlo, neznamená to, že byli popraveni, ale byli vyhozeni z funkce, skandalizováni, pronásledováni, někteří souzeni za takzvanou neamerickou činnost. Tehdy se ukázalo, že ta definice občana amerického je trošinku jiná než evropského občana. My spojujeme občanství s nějakou státní ideou a s etnikem. Američané spojovali amerikánství s nějakou ideologií. To znamená, jestli někdo nezastával určitou ideologii, byla to neamerická činnost, neměl právo na občanství. Z těch pronásledovaných bylo skutečně braky a teď samozřejmě se to dá rozvrstvit. Hodně se zasahovalo do umělců, to jsou nejznámější. Ano. Nejznámější je jména Charles Chaplin. Že? Ten dokonce musel být pryč, protože mu tam hrozilo vězení. Ale zasažena byla i vědecká obec a dokonce, protože samozřejmě bylo to období divokých představ o budoucí světové válce, skončil tímhle způsobem i Oppenheimer, což byl otec americké jaderné bomby, jeho přítelkyně, která mezi tím už dávno spáchala sebevraždu, byla členkou
komunistické strany, takže neměl nárok. Byl až nějak za Johnsona byl rehabilitován. Takže těch pronásledovaných lidí bylo mraky a samozřejmě se objevily i hrdinové. Tehdy začíná politická kariéra a Ronalda Reagana, který jako odborářský funkcionář v Hollywoodu aktivně se podílel na vyhledávání lidí, pro něž byla typická neamerická, neamerická činnost. Takže ta americká fronta se tehdy rozštěpila. Je dlužno ale říct, že on to nezačal. Vlastně McCarthy ty první čistky začaly zákonem o loajalitě ze 47. roku za Harryho Trumana, kdy začaly prověrky všech federálních úředníků. A nemáme statistiky o tom, jaké jsou výsledky. Přesně řečeno, ty statistiky asi existují, ale nejsou veřejné. Takže to pronásledování čarodějnic, to byla velice divoká vlna. Co je pro ní příznačné pro takovou vlnu? V podstatě je to politická hysterie. Za každým kamenem, znáte to, jak Švejk jde Budějovickou anabázi a teď všude v něm vidějí ruského špiona, tak tímhle způsobem tehdy všude viděli sovětské špiony. Dneska to známe ve dvou vlnách. Ta první vlna to bylo po 11. září, že tehdy byl přijatý vlastenecký zákon a ta propaganda byla tak vybičovaná, že tehdejší zásah v Afganistánu, vojenský zásah v Afganistánu, podporovalo 93% Američanů. Postavit se tehdy proti tomu bylo v podstatě nemožné. Když šli Američané do Iráku, američtí vojáci, 73% Američanů s tím souhlasilo, jen pár statečných dokázalo říct, že to je pas, do které se Spojené státy řítí. Dneska vidíme, že je to nejdelší válka v amerických dějinách, do které spadly tehdy na ulici. No, a tehdy na ulicích jeden z mála lidí, který měl odvahu třeba postavit se proti válce nebo intervenci v Iráku, byl Barack Obama. Poté, kdy se stal prezidentem, tak už na svou lepší minulost zapomněl. A byl to asi jeden z důvodů, proč mu pánové přidělili Nobelovu cenu míru poněkud předčasně, jak dneska všichni víme. Takže ta rozvrstvená hysterie dneska se dostala do nové fáze, takže to máme tu, když se podíváme na americkou politickou scénu, to, co předvádí v souvislosti s honěním těch ruských špionů, to je až směšné, kdyby to nebylo tak nebezpečné. V čem je to nebezpečné? Předáváte politiku do rukou fanatiků a davu. No, z fanatizovaných politiků a davu. My to potom pocitujeme v nejrůznějších aspektech. Třeba, já už jsem tady naznačil, že ty zpravodajské služby v tom hrály důležitou roli, ale to nejhorší, co může se stát, je, že se vám, říkal se tomu, spolitizují zpravodajské služby, ne proto, že by byly apolitické. Zpravodajské služby musí plnit politická zadání. Měli by tam být lidé loajální vůči státu, takže politické v zásadě jsou, ale podle politické objednávky se převypráví výsledky jejich práce. Jistě. Na takovémhle problému vlastně spadly Spojené státy do irácké války. To jsou ty známé informace o tom, že Saddam Hussein má jaderné zbraně. CIA dávala informace, že nemá, a přesto zbraně hromadného ničení, přesto výsledky té zpravodajské činnosti byly předkládány jako že má nakonec tomu uvěřil i ministr obrany, který byl do té doby velmi, velmi skeptický. Takže tohle jsme ale viděli i v těch 50. letech na obou stranách barikády. My tady známe ten šílený proces s Miladou Horákovou, což byl justiční vražda, že
tragédie, rodina a politický úplný nesmysl. Ve Spojených státech měli proces s manželi Rosenbergovými. Pravděpodobně, podle dostupných informací, Josef Rosenberg sovětským agentem byl. Pokud jde o Ethel Rosenbergovou, do dneška není jasné, jestli pracovala pro Sovětský svaz nebo nepracovala. Podle dostupných informací nepracovala, ale věděla o činnosti svého manžela, což stačilo k tomu, aby byla odsouzena k trestu smrti. Těsně, už byl, když byl její manžel popravena, byla popravena jako druhá Sinsingu, tak ještě rabín navrhl, jestli má nějaké informace, nějaká jména, která by mohla vyzradit a tím si zachránit život, tak odpověděla, že žádná jména nemá, že je nevinná a stejně samozřejmě popravili. Takže my vidíme, že to šílenství bylo nosné. Mimochodem, samozřejmě ta sovětská zpravodajská služba byla velmi dobře informována o činnosti Los Alamos, výroba jaderné pumy, a asi nejkvalitnější sovětský agent tam byl původně německý občan, v té době už britský občan, Karl Fuchs, který dodával sovětské straně informace o podstatě o jádrech obou dvou typů atomové pumy, množství potřebného plutonia, množství potřebného uranu 235, toho zatkli Britové po válce v 50. roce, byl odsouzený na 14 let, odseděl si 9 let a potom odešel do NDR, kde vedl jaderný výzkum NDR. Takže ten, který měl tak říkajíc největší vinu, tak ten dopadl podstatně lépe. Zajímalo by mě to, že byl pan Rosenberg členem komunistické strany Spojených států, to je známý fakt, ale skutečně prozrazoval sovětské straně ta tajemství, a nebo to bylo jenom, řekl bych, vykonstruované? Takhle, je třeba vždycky s informacemi týkající z pravdivých slov zacházet opatrně. My nevíme, co je pravda a co je hra. Ano, právě. Podle dostupných informací sovětským agentem byl. Každopádně sovětská rozvědka dokázala stáhnout z toho projektu Manhattan veliké množství informací. Nevíme ale, do jaké míry ty informace ten sovětský výzkum jaderný urychlil, protože Sověti měli tehdy vynikající věce Korčatova, Volandova a tak dále. Takže samozřejmě potřebovali nějaké, každá informace je dobrá. Ano, samozřejmě, urychlí výzkum a všechno. A druhá strana měla zase agenty Sovětském svazu, samozřejmě. Ty zpravodajské služby jsou k tomu určeny, že aby tyhle informace, když se podíváme na dnešní situaci, tak v současné době ve Spojených státech, říká se tomu zpravodajská komunita, funguje 16 zpravodajských služeb. Stát tam má 16 zpravodajských služeb. Federál. A z toho 5 patří k tomu velkému silnému jádru. Každá složka vojenská má svoji vlastně zpravodajskou službu. To znamená námořníci, pozemní vojsko a letectvo mají svoji garda, má svoji zpravodajskou službu a pak je samozřejmě velká zpravodajská služba a ministerstva obrany. A když se podíváte na rozpočet, občas bývá zveřejněn této zpravodajské komunity. Poslední číslo, které jsem viděl, je za rok 13 a teď 75,2 miliardy dolarů na rok. Představte 75,2 miliardy za rok na zpravodajské služby. Tam je třeba říct, že taková ta human intelligence, to znamená placená agenturní síť, není to nejdražší. Nejdražší je ta pozorovatelská síť Družico a odposlechy a tak dále, protože tam potřebujete super techniku, tam dneska ta kyberobrana a kyberšpionáž, to je asi nejdražší složka
Sorska z pravodajských služeb. Ve zpravodajských službách máte spor o to, co je důležitější, jestli ta technická složka nebo ta lidská složka. Když měli Američané obrovský průšvih ve Vietnamu a v Chile, tak vsadili hlavně na tu technickou stránku zpravodajských služeb. Tam tehdy se objevily v 70. letech první družice, které byly schopny fotografovat, dodávat v digitální podobě, to znamená v reálném čase snímky. Ten optimismus z technických zpravodajských služeb byl obrovský. Až s nástupem Reagana se vracila americká zpravodajská služba k tomu, čemu se říká human intelligence, to znamená k tomu klasické agenturní činnosti. A řekl bych, že a CIA tehda sehrála po tomhle toj proměně reganovské velmi důležitou roli při rozkladu Gorbačovského sovětského svazu. To bylo mimořádně kvalitní výkony, když... Já si pamatuju na slova Zbigniewa Břežinského, když se ho ptal dneska už zesnulý nositel Pulitzerovy ceny za novinařinu Walter Lippmann, kdy padne komunistický blok, tak Zbigniew Břežinský řekl, až budeme mít svého člověka na místě generálního tajemníka KSSS. Ten Břežinskýho model byl zvláštní, on předpokládal v podstatě sérii těch povstání nebo disidentských aktivit v satelitech Sovětského svazu, to znamená nějaké ten 56. rok, Maďarsko 68. To znamená, on si myslel, to byl jeho slavný článek Budoucnosti Jalty ve Foreign Affairs, předpokládal, že jakoby tyhle ty disidentské státy, ne jeden, ale simultánka se bude hrát proti Moskvě. A ten model ale ve skutečnosti se obrátil, protože ten revizionismus nepřešel z těch satelitů, ale z Moskvy samotné. Takže všichni byli zaskočeni, nikdo popravě řečeno nečekal. A Amerika měla štěstí, že v čele státu stál mimořádně zkušený prezident. A George Bush starší. Většina, když se podíváte na americké prezidenty, tak jsou zvolení do Bílého domu, aniž vůbec tuší, o čem je zahraniční politika. Byli dva mimořádně zkušení, kteří věděli, o čem jsou mezi, to je David Eisenhower, po druhé světové válce, myslím. A David Eisenhower a George Bush starší, který pracoval jeden čas jako vyslanec, to je dáště neměli ve vyslanectví v Pekinu, potom byl jeden čas byl zástupcem Spojených států v OSN, no a hlavně odsloužil si jako šéf CIA řadu let. Takže když se stal prezidentem, tak tušil... Věděl, o co ne. O co go. A co se týče Dwighta Eisenhowera, tak o tom nemá smysl hovořit, protože to byl vrchní velitel spojeneckých vojsk v Evropě za druhé světové válce. Z války a známý soupeř s Montym. S Montgomerym. No, ty zpravodajské služby hrály tehda možná důležitou roli a jsou spojovány s celou řadou velice špinavých aktivit. Aby jsme se rozuměli, takže velké zpravodajské služby mají v podstatě tři základní úkoly, když to řeknu komplexně. Sbírat a vyhodnocovat informace, má se na mysli zpravidla utajované informace, ale i informace z veřejných zdrojů je třeba analyzovat. Druhý úkol je kontrarozvědka. To znamená, že musíte lovit ty špiony protivníka. Ale velké zpravodajské služby, kromě toho sběru a vyhodnocování informací, dělají i subverzní aktivity. To znamená, já nevím, připravují sem tam nějaký atentát, připravují nějaké ty převraty, podporují třeba nejrůznější bandity nebo partizány podle toho, jak se na ně díváte. No a ta 50. leta byla v tomhle tom mimořádně divoká, tehdy se ještě nedělaly ty měkké barevné revoluce, ale vidíme dva velmi dobré, Alan Dulles jsem připravené, převraty krvavé. Jenom připomínka, Alan Dulles, první šéf CIA. První šéf CIA, právě.
a jeho bratr John Foster Dulles byl tehdy ministrem zahraničí věci, takže oni to měli v rodině, abych tak řekl, Ameriku v rukou. A nebezpečnější byl právě Alan. Ano, a velice, velice schopný všeho. Ano, velice schopný, ano. Všeho. Všeho. Za války dělal rezidenta ve Švýcarsku. A ty zorganizovali dva ukázkové převráty. Ten první byl Mosadek v Iránu, svržen, zvolený premiér, který se provinil tím, že znárodňoval britskou ropu. A druhým byl guatemalský prezident Arbenz, Jacobo Arbenz, kterého svrhli, protože si myslel, že může vytvořit nějakou socialistickou zemi v Latinské Americe. Třetí pokus o převrat model Arbenz se mu už nepovedl, to bylo nikoli za Eisenhower, ale za Johna Fitzgeralda Kennedy, a to vylodění na kubářské pláni sviní, kde dostali jeho chlapci na zadek. Takže, tak ono se říká, teďka tě přeruším na chvilku a zeptám se, já jsem o vylodění na pláži sviní, nebo zátoce sviní, tak jsem někde četl a ptám se, jestli to je pravda, jestli o tom víš něco, že oni na tom, ti lidé Fidela Castra byli připraveni, protože dostali informace, že se tam ten a ten den právě, nebo tuto období, mají vylodit ty kubánský exulanti z toho Miami a z toho. Tak je to pravda, nebo to byla náhoda, že tam... Ne, čekali na ně. Čekali na ně. A ten model byl velmi nápadně podobný tomu modelu z Guatemaly, to znamená ze zahraničí přišli exulenti, měli dostat podporu armády a si jej poskytovala leteckou a v daném případě i námořní podporu, to znamená dodala lodě a letadla. Jenže Castrovi chlapci to věděli, takže tam na ně čekali. Ale teďkom se třeba hodně mluvit, ty jsi začal tím, jak je ta doba plná zrcadlových podob. My si dneska připomínáme, nebo tyto dny připomínáme 21. srpen 68 a vidíme tu tragédii, v jaké končil pokus o demokratický socialismus v Československu a zapomínáme, že obdobný pokus probíhal, dokonce řekl bych několikrát v Latinské Americe a symbolem neúspěchu demokratického socialismu je Salvador Allende v Chile. A podívejte se do paměti Henryho Kissingera a uvidíte, jak se chlubí tím, jak připravovali převrat v Chile a spočtěte si počty mrtvých v Chile, kolik to stálo. A porovnejte si osud Alexandra Dubčeka a Salvadora Allendeho. Takže když si postavím otázku, kde jsou rizika ideje demokratického socialismu, no možná nejsou ani tak pražská, jako santiagská. Tam ty rizika možná budou ještě větší. Jinak já jsem taky četl, že nabízeli Salvadoru Allendemu, myslím, že to psala jeho dcera, která utekla, využila toho možnosti exilu do Velké Británie a tam potom psala, že on, její otec, Salvador Allende, dostal nabídku, aby abdikoval a mohl vycestovat někam do exilu s tím, že si v podstatě zachrání život a on to odmítnul. Ty poslední hodiny nejsou úplně přesně známy. Nejsou, ano. Říká se, že mu Fidel Castro věnoval samopal. A že s ním, to prezidentské palác hájil. Je to pravda, nebo nevím. To jsou ty situace, kdy se do pohybu dostávají informace dvojího druhu. Propaganda a řekněme to, co vědí ty reálné fungující zpravodajské služby. Tohle je jeden z největších problémů současnosti. Rozeznat informaci od dezinformace, záměrné třeba. No, my jsme si to před chvilkou řekli v souvislosti s McCarthyismem, v souvislosti s 11. zářím a dneska tou rusofobní kampaní
ve Spojených státech, že ta propaganda je někdy tak masová, že i ti, co si vymysleli, tomu nakonec uvěřit. Začíná věřit, a to je samozřejmě sebevražda veškeré racionality v politice. A jenom, Oskare, malinké je takový zajímavost. George Bush mladší požádal kongres o navýšení částky na zbrojení proti terorismu asi o 12-14%. V nejlepším případě 20% rozpočtu. A kongres mu to zamítl s tím, že studená válka skončila, že není nepřítel, že by se měly ty peníze věnovat na něco jiného. A jako na zavolanou přišlo 11. září, týden po 11. září požádal kongres znova o navýšení boje proti terorismu a kongres mu tam dal 40% víc, aniž by o to žádal. A bylo to jednomyslné. Takže tady vidíme účel toho 11. září. Když se podíváte na tenhle týden, tak vidíte, podepsal Donald Trump, podepsal 717 miliard pro takzvanou obranu, že to je samozřejmě nesmysl, dostávám se k 50% světových výdajů. Takže, a takhle, ještě se vrátíme k tomu, co jsou reálné a co jsou propagandistické nesmysly. Podívejte se, vzpomeňte si na přelom roku. Tehda, kde jaký týdeník publikoval možné scénáře budoucí válek, nejpravděpodobnější válka korejský poloostrov. Všichni si vtloukli do hlavy obraz Severní Koreje jako státu, který se chystá zaútočit na jejich a Kim Jong-un jako psychopat, který neví, která by je. A najednou vidíte, že ten svět vypadá úplně jinak, že v daném případě hlavně jeho korejská, ale i americká zpravodajská služba dokázali těm svým politickým šéfům sdělit, že ten obraz propagandistické Severní Koreje je nesmyslný. Že samozřejmě to může být režim, kdybyste nechtěli žít, ale že nevylučuje, vůbec nevylučuje dohody o denuklearizaci korejského poloostrova. Samozřejmě za předpokladu, že budou mít záruky, že nebudou napadeni. Ano? A v téhleté logice se dá se potom samozřejmě dohodnout nějaký kompromis, přesně řečeno nějaká cestovní mapa, jak tu situaci sklidnit, třeba i dotáhnout do polohy mírových dohod. Je k tomu potřebí dobrá vůle, to znamená, nesmí se vám do toho plíst zájmy vojensko-průmyslového komplexu, nesmí vám do toho mluvit ty fanatici, kteří věří vlastní propagandě, což je šílený. To je šílený. Jinak Martin Koller, znáš ho, že? Tak ten tvrdí jednu věc, že vlastnictví jaderné zbraně znamená obranu proti útokům třeba ze strany Spojených států, protože si žádný stát, včetně Spojených států, nedovolí zaútočit na zemi, která má jadernou bombu a k tomu odpovídající balistické střely. A viděli jsme to, že Donald Trump retoricky vyeskaloval to napětí proti té Severní Koreje takovým způsobem, že dokonce tam už poslal nějakou letadlovou loď, která mu plavala úplně někam jinam, protože dostala z námořnictva jiný rozkazy. A najednou, teď nedávno jsem četl, že už bude třetí schůzka mezi severokorejským Kimem a jeho korejským prezidentem a že dokonce se budou jednat o denuklearizaci celého korejského poloostrova s tím samozřejmě, že by odešli zhruba těch 30-40 tisíc amerických vojáků, kteří na Jižní Koreji mají základno, jsou tam nastálo. Takhle, když bychom se drželi chvilku tohohle tématu, tak popravdě řečeno americká zahraniční politika i v tomto případě je poměrně těžko vyspytatelná. Nedávno byl ministr zahraničních věcí Severní Koreje v Iránu a tam ho varovali před tím, že by věřil Američanům. Ale nevěřil, ano, já si.
Má to svoji logiku, protože už od vypovězení smlouvy o protiraketové obraně, což provedl George Bush mladší hned po nástupu do Bílého domu, vidíme, že Spojené státy jsou ochotny nedodržet jakoukoliv dohodu, když to je pro ně výhodné. Na tom je postavena i teďkom obchodní válka, nemluví o vypovězení dohody s Iránem. A ta nevyspětatelnost americké zahraniční politiky je jasná. Chceme-li, aby byl na korejském poloostrově klid a dokonce možná i mír, tak musí vydržet v téhle nejistotě ten tlak z Pyongyangu a ze Soulu na dohodu. Ten tam je momentálně cítit a všimněte si, že když Washington zaváhá, začne pochybovat o možnosti dohody se severem, tak vždycky se objeví iniciativa severojižní v Koreji a ten korejský zájem se začíná prosazovat. To znamená, ta schopnost jít mimo závislost na Spojených státech je nesmírně důležitá. A zároveň se musí ale počítat americké zbraně. Protože denuklearizace korejského poloostrova v daném případě znamená likvidace severokorejských jaderných zbraní, protože ty americké jsou na vodě a ve vzduchu. Ty nejsou na jihu. Z jihu byly staženy v 90. roce, v té době tak tam bylo ještě 100 jaderných amerických náloží. A od té doby všichni velmi dobře ví, že to, co se odehrává na korejském poloostrově, není rezidium studené války, ale je to nová hra. No, ano. Nová hra. A vidíme také, že tři prezidenti jihokorejští se pokusili o dohodu se severem a v podstatě to selhalo na americké nechutí k těmto dohodám. John Carter, americký prezident, ex-prezident, vyjednal velice hezkou dohodu na severu o zastavení činnosti jaderných reaktorů na těžkohoru, které umožnily výrobu plutonia, nebo umožňují výrobu plutonia, výměnou za stavbu dvou lehkovodních reaktorů. Stavilo to tam konsorcium jihokorejské, americké a japonské. Zůstala po těch stavbách díra v zemi, protože George Bush mladší tyhle ty dohody vypověděl. No a zařadil Severní Koreu na osu zlá, no a pak už platí to, co jsi říkal ty, že Severokorejci dospěli k názoru, že když máte jadernou zbraň, tak se na vás neútočí. No. To je mimochodem velice riskantní téze, protože do dneška se teoretici přejou, jestli studená válka nepřerostla v horkou válku, protože byly jaderné zbraně, nebo přesto, že byly jaderné zbraně. A když se podíváte na dnešní teorii americkou, když se podíváte na Alisna a když se podíváte na Majhamra, tak to jsou chlapi, kteří veřejně říkají, že Spojené státy čeká válka s Čínou. A to jsou nějací teoretici. Ano, právě Donald Trump, když požadoval navýšení toho vojenského rozpočtu, tak tvrdil, že je to proti Číně, kterou vidí jako reálné nebezpečí. A samozřejmě k tomu směřují i ty ekonomické sankce. Přitom Xi Jinping prohlásil, že jestliže Spojené státy se chtějí pustit do ekonomické války, takže ji nemůžou vyhrát, protože dneska Čína už má mnohem vyšší obraty a vyšší finanční potenciál než Spojené státy, které jsou neskutečně zadlužené. No tak tohle je poměrně známá věc. Spojené státy dneska mají přes 21 bilionů federální dluh a přes 64 bilionů národní dluh, řekněme. Ano, to znamená obyvatel. No, a státy. A státy, státu jednotlivý. No. Takže ta zadluženost je obrovská, na druhé straně na biliony se počítají rezervy Čínské lidové. No, to není samozřejmě tak jednoduché, protože my nikdo v podstatě nevíme, jak je možné, že ten dolar pořád funguje.
A tím pádem nejsme schopni ani říct, kdy to přestane fungovat, a nebo jestli to bude fungovat a do nekonečna. To zadlužování Spojených států je obrovské, ale my nejsme schopni říct, kdy bude neúnosné. To je trošku něco jiného. Neúnosným se stává v okamžiku, když nebudou schopny Spojené státy platit úroky a pohledávky. Jenže kdy ztratí schopnost platit úroky a pohledávky? Až nebude dolar světovou měnou. Protože dokud bude světovou měnou, tak si ho vytisknou. My jsme tady v zvláštním zaciklení světové ekonomiky a existují desítky teorií, které si protiřečí a vykládají nám tu současnou finanční situaci Spojených států a světa a různým způsobem. Vidíme dneska, že Čína a Rusko nakupují zlato. Ano. Vidíme, že ruské zásoby rostly i v době, kdy se po 14. roce příliš nedařilo, dokonce se opravdu nedařilo. A i v té době rostly ruské zásoby zlata, podobně mimochodem jako za Stalina před válkou. Ano. Před druhou světovou válkou. Taky neví. No, ta křivka je podobná. Po smrti Stalina se to rozprodávalo. Rozkradlo. Dobře. No. A vidíme i, že Rusko se v posledních týdnech zbavuje amerických obligací. Ano. Jestli to začne dělat Čína... Nevím. O Číně se říká, že má největší objem v podstatě dolarových zásob na světě. No určitě, tam jsou přes 3 biliony, ale tam je něco jiného, jsou ty zásoby a něco jiného jsou vládní obligace. Když před několika lety Spojené státy poprvé zaútočily ekonomicky na Čínu, tak Čína hodila za několik miliard obligace americké na trh a koupili je Japonci okamžitě. To znamená, tam byla evidentně nějaká dohoda, ano. Ale do jaké hladiny jsou schopni Japonci nakupovat americké obligace, to nejsem schopný říct, protože Japonsko je ještě více zadlužené než Spojené státy. Takže tohle to je strašně složitá hra. Jsou ekonomové, kteří jsou solidní podle mého názoru a předvídají vám krach za 14 dní a jsou ekonomové, kteří jsou solidní a tvrdí, že to takhle může fungovat poměrně. Jeden z nich je Martin Kunštek, který tady, když tady posledně byl, tak když se ho ptal, tak on vysvětloval tu ekonomické ty sinusoidy, takové, by se dalo říct, tak říkal ano, recese musí zákonitě přijít. A já jsem se ptal, kdy. On říkal, to může přijít za týden, anebo to může přijít za 10 let. Protože to se neví. Já přiznám se, že nejsem příznivcem všech těch cyklických teorií. Ne, že by neexistovaly cykly, ale protože ty teorie to nevysvětlují, proč jsou ty cykly. Nevysvětlují. Oni to berou jako přírodní zákon, ale že se země točí kolem slunce. A teď by mě zajímala další věc, když jsme se začali bavit o tom, o těch 50. letech, o způsobu té vznikající studené války. Tvrdí se, že Spojené státy hned po válce, ani ne Spojené státy, jako spíš Anglie, tak Winston Churchill, že hned po 45. roce, po konci války, nabádal nebo inicioval Trumena, aby se, když jsou rozjetí, aby se pustili do války se Sovětským svazem. A tehdy mu na to Truman odpověděl, že v té dané chvíli by ruskou mašinu nepřemohli. A potom v těch 50. letech, když začala studená válka, tak se čím dál tím víc tvrdilo na americké straně, že jsou oproti tehdejšímu Sovětskému svazu o 2 až 3 dekády dopředu. Jak to vlastně bylo? Takhle, zase se dostáváme do roviny zpravodajských informací. V těch samotných 50. letech to situace byla vnímána jinak, než dneska nám říkají archivy, pokud jde o reál.
počty jednotlivých zbraňových systémů. Co tím chci říct, tak jsem to velmi komplikovaně. Existoval britský plán na boj v Evropě, ale popravdě řečeno takové plány se připravují v každé armádě, o to ty armády jsou. Což je smutný, ale prostě berme to jako fakt. Že by byli Britové ochotni do toho jít, to nebyli. Každopádně, ale řada Britů z toho Churchilla podezřívala, takže on, vítěz ve válce, hrdina druhé světové války, bezesporu obrovská osobnost, prohrál volby v 45. Ano. Protože mu Britové mu nevěřili. Dneska víme z archivů, které jsou odkryty, ale to tehdy ty obě strany neznaly, že kdyby Spojené státy použili v 50. letech jaderné zbraně proti Sovětskému svazu, nebyly by schopny způsobit takové škody, jako způsobil Wehrmacht. Co tím chci říct? Sovětská protivzdušná obrana byla tehdy špičková. Byla tam velice zkušené stíhací letectvo a neexistovaly mezikontinentální balistické rakety, takže byste museli spoléhat na bombardovací letadla z druhé světové války. Lítali byste z Evropy, z Turecka a do Moskvy byste se velmi těžko dostali. Takže ty propočty říkají, že to nebylo reálné. Když se podíváte na tehdejší americké plány, tak možná z propagandistických důvodů, i když byly tajné, ale aby donutili kongres a případně prezidenta k větším výdajům na zbrojení, nadhodnocovali tehdejší sovětské schopnosti. Ano. Zpočátku samozřejmě nepředpokládali, že Sovětský svaz odzkouší tak brzy jadernou bombu 49. a to potom vodíkovou, ale pak to nadhodnocovali a Sověti záměrně je v tom živili. To znamená, ještě v době kubánské raketové krize, to jsme v 61. roce, ten potenciál americký byl výrazně vyšší než sovětský, ovšem nevěděli to ani Američané, pokud víme dneska podle těch archivů. Ty sovětské rakety na Kubě, to byly tehdy rakety středního a krátkého doletu, ty vlastně vyplňovaly to vakuum, tu propast mezi jadernými potenciály, protože Američané měli rakety středního doletu, Tory měli v Evropě a v Turecku, takže ty rakety na Kubě, které nikdy nebyly rozvinuty, tuhle propast vyplňovaly. Až v polovině 60. let se podařilo vytvořit vojenskou strategickou rovnováhu mezi potenciály Sovětského svazu a Spojených států. A tady hrály zpravodajské služby velice složitou hru. Podle všeho se Sovětům podařilo přesvědčit Američany, že ta rovnováha existovala už v 50. letech. Tak a teď se vrátím k tomu Lukem Rosenbergovým. No. Jak to bylo vlastně? Kdyby nebylo Rosenbergu, měli Sověti v 49. skočit, byla první zkouška jaderné bomby, byli by později k tomu dospěli, anebo to bylo na základě těch informací od toho Josefa Rosenberga? Takhle, kromě Josefa Rosenberga tam pracovalo několik dalších sovětských spravodajských důstojníků, ale sovětský jaderný výzkum byl iniciován ze sovětské strany bez znalosti projektu Manhattan. Sovětští vědci upozornili Stalina na tuhle možnost, myslím, od 42. roku. Až když se dozvěděli o rozjezdu projektu Manhattan, ovšem dal Stalin souhlas s tím, aby se rozjelo něco podobného v Sovětském svazu. Tam je jedna důležitá věc. To rozhodnutí v Sovětském svazu bylo mnohem obtížnější než rozhodnutí ve Spojených státech, protože ekonomické možnosti Spojených států byly mnohonásobně větší než sovětské. Ano. Sovětský svaz byl vyčerpán válkou a začalo se už za války, že jo.
s tím sovětským projektem jaderné zbraní. A teď si představte, že musíte v téhle situaci absolutně vyčerpaného Sovětského svazu otevřít doly na urán, postavit fabriky na čištění uranu, postavit laboratoře na testování, postavit polygon na zkoušky. Že? Tak to jsou miliardové investice a obrovská koncentrace lidí. Musíte dát dohromady dělníky i vědce. Tehdy v Sovětském svazu v podstatě existovali dva organizátoři, kteří něco takového uměli. No, tím jedním z nich byl Lavrentij Beria. Takže v době, kdy začaly chodit zprávy ze Spojených států, tak už ten sovětský projekt byl rozjet a začali stavět. Nevíme, jak ty informace z zpravodajské služby sovětské ze Spojených států urychlili výzkum, ale kdyby nebyli, tak podle všeho by to dokázali Sověti sami. No. Ten vědecký i technický potenciál tam byl, ovšem profesor Landau, známé jméno. To byl matematiky, ale podíval se na to. No, ale ta, hlavně ty experimentální fyzikové, ty byly skvělý, že tam to byla generace vynikající. Mimochodem, i po 20. sjezdu, když byl odsouzen k dosadnosti Stalina, tak Kurčatov odmítal ve své pracovně sundat obrovský portrét Stalina. Taky známý jméno Kurčatov. No, on tak ten to vedl, že jo, Kurčatov. Zmínil jsi Lavrentije Berii, to byl velice rozporuplná a zajímavá osobnost Beria. Byl odstraněn potom. On byl mužem stalinského teroru, že? Ale byl to strašně zvláštní muž stalinského teroru. On, když šéfoval v Gruzii, tak naučil Gruzince pěstovat čaj a mandarinky, takže ho zaváděl Beria. Když se stal šéfem NKVD, tak snížil počet politických vězňů, propagandistický vězňů na 2 miliony okamžitě. Většina těch lidí, kteří se podílela na konstruovaných procesech, byla odstavena, ovšem ten teror pokračoval. Ale když jste chtěli něco dát do pořádku v Sovětském svazu, nezapomínejte, že to byla země, která prošla strašnou občanskou válkou a neměla kádry v podstatě na nic. Chyběli zemědělští odborníci, ekonomové, chyběli technici. A to všechno muselo se vytvořit během jedné generace. A když jste potřebovali potom něco zorganizovat, já nevím, vztáhnout výrobní podniky z Ukrajiny a z východu Ruska na Ural na začátku války, tak jediný, kdo to byl schopný zorganizovat na železnici, byl NKVD nebo později KGB. Že? To znamená, tohle byl organizační potenciál, samozřejmě při použití násilí. Mm-hmm. Ale já to neumím soudit, protože bez toho násilí to pravděpodobně nešlo a kdybyste to neudělali, tak Sovětský svaz prohrál válku. Ano. No a dneska je z archivu známé, že když zemřel Stalin, tak to byl Beria, který předložil na politbyro, na vedení komunistické strany návrh na uzavření táborů vězeňských. Známý gulagů. No, gulagů. Předložil návrh na dohodu o Německu se Západem, uvolnění cestování v Sovětském svazu a orientaci ekonomiky na lehký spotřební průmysl. Pak byl popravený. Ale no. On se taky tvrdí, že v tom měl prsty Nikita Chruščov. To nebyly prsty, to byly všechny ruce, které byly. Tak, jsme se dostali ke Chruščovovi. Chruščov, jaký byl Chruščov? Já ho mám zafixovaného, já nejsem politolog, mám ho zafixovaného v skaribské krize, kde už byly tlačítka odemknutý a všechno to bylo za minutu 12 k jaderné válce.
A byl to Chruščov, kdo dal příkaz těm lodím, které vezly přes blokádu, což by byl záminka k válce, na Kubu ty raketle. A on dal rozkaz, aby se vrátili. Na druhou stranu byl to on, který třeba teď jeho plody práce sám současný Krym sklízí. Byl to on, který dal Krym pod Ukrajinu z Ruské federace tehdy. Takhle. Já taky samozřejmě se dneska nevěnuju tolik dějinám Sovětského svazu, ale v Česku existuje velice hezká kniha, zajímavá kniha ruského historika Rybase, Svatoslav Rybas Stalin. To je podle mého názoru nejlepší práce na tohle téma, která je momentálně dostupná, a to hned ze dvou důvodů. Jsou tam využity maximální způsob archivy, to znamená dostupné ověřené informace. A zároveň ta kniha ukazuje tu rozporuplnost ruské historické školy, která se nějak snaží s tím obdobím vyrovnat. A má v sobě ten rozpor, o kterém já jsem před chvilkou mluvil. Ten teror je z morálního hlediska nepřijatelný a bez něho by to nešlo. Kdo by šel dobrovolně těžit někam do Vorkuty Drákovi, když je tam mráz 40 stupňů. Tam chodili i ty bachaři za trest. Na to, že vězněme. A jak byste ty fabriky postavili, když na to máte, v podstatě občanská válka vám končí někdy 24. že a vy na to máte kolik? 20 let? 20 let na industrializaci. To je šílené. To je šílené, dokrátka. Teď nemáte zdroje. No. A teď vy víte, že ta válka nějaká přijde, že se na vás chystají i Britové, potom Němci. Takže vy v tom manévrujete a potřebujete tu zemi industrializovat. No, jak to chcete udělat, když ne metodama Petra Velikého? Ale když už jsme se dostali do historie, přesně tím terorem. Dneska jsem zrovna četl článek, že do dneska nejsou ve Spojených státech vyřešeny problémy s původním obyvatelstvem, protože jsou tam návrhy pro i proti, aby se uznalo, že tam probíhala genocida indiánů. To je ale trošinku něco jiného. Oni se tomu brání, ale v podstatě tam je vybili ty indiány. To je ale trošku něco jiného. To bylo barbarství toho prvního řádu, ale tady šlo o nějaký zvláštní program. Já tomu rozumím, ale my tady se hovoříme, nebo náš mainstream hovoří jenom o tom, co se dělo v Rusku v Sovětském svazu za teror, ale už se nehovoří o tom, že něco podobného nikým podobným, protože to byl taky teror tam, co se týče určitě indiánů. Ale když se podívej na ty miliony černochů, co byly převezeny z Afriky do otroctví, že to jako myslit si, že kapitalismus je idylka, to může jenom absolutní trouba. To už si dneska nikdo nemyslí. No já myslím, že novináři v České televizi, ano, jo. Si to řekneme, že absolutní trouba. No ale zpátky k Nikodovi Sergejevičovi. A Rybas, když vzpomíná na ty divoký léta stalinského teroru, tak říká, že velkým problémem bylo, že ty staliničtí a státní funkcionáři, kteří přišli, byli absolutně bez zkušeností. Možná by přesnější bylo, jedinou zkušenost, kterou měli, byla občanská válka. To znamená kruté násilí. Občanská válka, to je nejhorší možný typ války, když vynecháme jadernou samozřejmě. Takže teď máte politiky, kteří neumějí nic jiného, než mávat šavlí. A do toho vám přijde taková omladina, jako byl tehdy někdy Sergejevič, a začne vám honit statistiky, ve kterých dokazují, že jsou loajální režimu. To znamená, čím je těch popravených víc, tím jsem já a revolučnější. Já dokazuju svoji oddanost tím, že tady vyhoním statistiky popravených. To je to hrozná situace. Rybas tam říká, že se Stalin několikrát pokusil
o to tenhle ten způsob změnit, chtěl nějakým způsobem demokratizovat, protože on je starý bolševik, že Stalin, takže měl nějaký úplně jiný představy o budoucnosti, že? A jednou dostane do rukou tenhle ten úplně rozložený svaz po občanské válce a po první světové válce. Co s tím děláš v podstatě kapitalistickou industrializaci, žádný světlý zjištý socialistický, ty musíš industrializovat. Takže když se to pokusil nějakým způsobem zastavit, tak narazil, protože se proti mu bouřil i jeho stalinský aparát, protože oni nic jiného neuměli. To znamená, vy jste potřebovali počkat až na tu další generaci sklidněnou, jenže ta zase přišla už unavená tím asketismem první generace a začali se starat o sebe a skončilo to Gorbačevem. Skončilo to Gorbačevem, ano. Já mě bych zajímala ještě jedna věc, co se týče jako těch Chruščova. V současné době je negativně hodnocen současnými některými těmi, co o tom psali do mainstreamu. Jak vidíš skutečnou úlohu Chruščova, protože oni se tam rvali o to, kdo převezme po Stalinovi tu vládu nad Ruskem, že, nad Sovětským svazem. Co kdyby býval se tam nedostal Chruščov. Kdo by byl místo něj? Dějiny neznají, kdyby. Tam byl samozřejmě byl Malenkov. Jsem měl na mysli Malenkova právě. No ale i samozřejmě Berry, ale takhle. Břežinský mu jednou vyčítali, že nedokázal předpovědět pád Chruščova. A ona to prý odpověděl, možná to taky legenda jenom. No co já jsem to nepředpověděl, ale Chruščov to nepředpověděl. To je, když se podíváte, jakou sílu měla a KGB a vidíte, že Beria nedokázal předvídat ten obrat Chruščova, že vůbec netušil co v něm je, že ho takhle takzvaně podrazí, že dokáže za jeho zády dohodnout se s většinou předsednictva, dohodne se se Žukovem, že? A Miloho Beriu zatknou na zasedání. No, totiž si taky dělal čáku na to. Já myslím, že jsem absolutně nepočítal. Vlastně absolutně nepočítal s tím, že by ho přišli zatknout. Že by mohlo proběhnout za jeho zády spiknutí, aniž by on to věděl. Což ukazuje to, jak obtížné je vyhodnotit zpravodajské informace. Zase, bavili jsme se o zpravodajských službách. Podívej se na profil druhé světové války. V podstatě všechny velké vojenské operace druhé světové války začaly převahou strategické zpravodajské aktivity nad obranou. Ano, útok byl silnější než obrana. No. Dokázali nacisti zakamuflovat útok na Sovětský svaz do značné míry samozřejmě. Dokázali zakamuflovat Japonci útok na Pearl Harbor. Na Pearl Harbor. Britové, Američani. Němci Normandy, na Polsko. Normandii. I když ti fungují zpravodajské služby, ty nejsi schopnej velice často poznat, které ty zprávy jsou pravdivé, které nepravdivé. Pro těch zpráv dostáváš strašně moc. Říká se, že americký prezident dostává každý ráno zpravodajskou svodku s tím, že na levé straně je jednou větou napsáno, co je rozebráno na té straně druhé. A když ho ta jedna věta zaujme, přečte si tu delší zprávu a je u té zprávy kód údajně. A ten kód vám říká, za prvé, jak daleko je informátor od zdroje informace a druhý kód říká, jak věrohodný je ten informátor, kolikrát už potvrzily se informace od něho. Jasný. Vy můžete vyčítat Stalinovi, že nedokázal předvídat 22. červen, on nakonec předvídal, jo, ale se zpožděním, to znamená, ten poplach byl vyhlášený den předtím, že? Před útokem. Ale že měl informace od Sorgeho.
Ano. To měl samozřejmě informace od Sorge, ale odkud měl vědět, že má Sorge pravdu? Pravdu. Kdy to poznal? V Japonsku. No a kdy to poznal, že má pravdu? 22. A potom už mu uvěřil. Když hlásil Sorge Japonci v uniformy, tak věděl, že se nechtají na Sibiř a mohl stáhnout jednotky na obranu Moskvy. Tak. Skane, dáme si čtvrthodinky přestávku, je tady teplo, aby si se mohl občerstvit, já taky. Vážení posluchači, a vy po přestávce vy si pustím pár muziky a po přestávce budete moci, jako vždycky, na pana profesora mít otázky. 731 727 756 je ten správný telefon, je zapnutý a můžete už teď psát SMSky, ale budeme se zase vrátíme až ve čtvrt na 9. Máme po přestávce a Petra Habku si pustíme s jeho skvělou písničkou Bušty, pivo, nenávist po skončení tohoto pořadu. Ještě jednou tady u nás ve studiu Byta vítám profesora Oskara Krejčího. Vítej. Tak a než dáme prostor vám, naši posluchači, zopakuju telefonní číslo 731 720 756 do studia Beta, tak ještě jednu otázku. My jsme se totiž nedohodli, nebo nedopovídali jsme to, kdy fakticky to období McCarthyismu ve Spojených státech skončilo? Tam nenajdeš správný datum. Ono tak říkajíc vyšumělo. McCarthy se propadliště dějin někam, že stáčil se o něj zájem a v podstatě po příchodu Eisenhowera ta situace na domácí politické scéně se částečně sklidnila. Ale ty osudy byly už poničeny, že to znamená to dědictví tu zůstalo. Proč se ptám? Protože při atentátu na Kennedyho Dallasu byl Lee Harvey Oswald obviněn z neamerické činnosti, byl to člen americké komunistické strany, za ženu měl Rusku, takže byl obviněn také z neamerické činnosti, a což chtěli ty vyšetřovatelé, tak to teda aspoň bylo uvedeno v té známé Warrenově komisi, té závěrečné zprávě, ale on se k soudu nedostal, protože ho Jack Ruby zabil. Takže ten McCarthyismus, to znamená neamerická činnost, v podstatě pokračovala až do toho 63. 4. roku. Takhle, pokud vím, tak Oswald nebyl člen komunistické strany, ale to není ani tak podstatné. Nebyl. Pokud vím, to samozřejmě se mohu mýlit. Já jsem někdy četl, že byl, takže to bylo možná zase dezinformace. On říká se, že měl styky s Kubou, s Moskvou a tak dále, ale to jsou takové ty řeči, které Varenová zpráva jako celek ještě nebyla zveřejněna. Toho naše generace se nedožije. Nedožije, protože to je to souč, ale něco zajímavého tam musí být, když to stojí za to za utajení. Ale něco z toho utíkalo. Já vím, ale to jsme právě u toho. Utíkalo to, protože to uteklo, nebo protože někdo chtěl, aby to uteklo. Na tohle je třeba si dát pozor a dávat si vždycky odstup od informací, které tečou ze zpravodajských služeb. Ono je taky ještě zajímavé, protože jsem zase četl takovou konspirativní teorii, že ho nemohl zastřelit Lee Harvey Oswald, že tam padly podle svědků nějakých několik výstřelů a tak dále, protože se tím různí badatelé a novináři velice zabývají. Každopádně my se nedožijeme opravdu faktu o tom, jak zemřel nebo proč zemřel. Takhle, proč zemřel, to víme, Kennedy, protože on začal na válku s Fedem a začal vydávat ony známé, tisknout ony známé červené dolary a vytisknout první emisi asi 3 miliardy a potom to zase stáhli rychle. Takhle, my máme jenom dohady o tom, proč byl vlastně zavražděný. Tohle mohl být jeden důvod. Další důvod bylo to, že se rozlobil na CIA za zvoranou intervenci na Kubě, že chtěl jít k usmíření studené války. Ale to hold budou muset za nás odpracovat jiné generace a badatelů, pokud jde o to. Zajímavé přesné důvodnění. Zajímavé je spíš, jak se změnila politika ve Spojených státech.
Pozoruhodné je, že místo něj přichází Lyndon Johnson, který předvedl něco, co Spojené státy opravdu neznali do té doby. On začal se společnost měnit a v podstatě se dá říct, že se pokusil o nějaký výrazný sociálně demokratický program ve Spojených státech. Ta velká společnost Lyndona Johnsona, to byly sociální projekty, které šly mnohem dál než Franklin Delano Roosevelt. A dá se říct, že kdyby neutopil ty své zásluhy v vietnamské válce, tak to byl jeden z nejzajímavějších amerických prezidentů, když to byl studený psi čumák, to jak jste asi mnozí zaznamenali. Ale jak byl zvyklý na ty boje v kuloárech kongresu, nechal si řadu těch poradců, s kterými přišel John Fitzgerald Kennedy, tak ta vize velké společnosti, to byl opravdu dramatický posun, likvidace nebo pokus o likvidaci těch hlavních rasistických předsudků v zákonodárství a v federální politice. Komu čest. Akorát, že udělal to, co by podle všeho Kennedy neudělal, to znamená zatáhl Spojené státy do války. Ale ona v podstatě už za Kennedyho se tam... Kennedy tam poslal poradce, ale je klidně možné, že by vycouval, protože v rámci toho pravděpodobně v té snaze nalíst nějakou dohodu s Moskvou a s Pekinem by do toho nešel. Kennedy má na rukou krev z toho převratu, který tam proběhl. Já nevím, jak jsou naši posluchači seznámeni s historií indočínské války. Jeho vietnamský diktátor Nguyen Van Diem byl obrovskou překážkou jakýkoliv zlepšení situace. A Kennedy nechal připravit převrat. Dokonce v oválné pracovně byl průběžně informován o postupu převratu a během toho převratu byl Nguyen Van Diem zavražděn. Jenže problém byl specifický v tom, že Kennedy byl jediný americký prezident, který byl kdy katolíkem a Nguyen Van Diem byl taky katolík ve Vietnamu. Takže tam se dostal Kennedy do velmi nepříjemné situace. Je mu telefon. Zdravím, Pepo, dobrý večer. Dobrý večer, zdravím, vážení, zdravím pana Kapala, zdravím pana Krejčího, dobrý večer. Dobrý večer. Já jenom chci pochválit za krásný povídání, je to takový příjemný dneska zase, jak to bývá s váma, pane Krejčí. Děkuji. A chci ještě pochválit pana Kapala a vzpomenout si na pana Charapetku, ono se to těžce vyslovuje, protože to je člověk, který už není mezi námi a on nám věnoval celý život na to, aby nám zdokumentoval 200 let válek USA. A budiš mu zem lehká a pomíme si na něj, protože nebýt jeho a svobodného rádia, řeknu to prostě všimně vysílání, tak a pana Kapala, tak se to nikdo nezvěděl. Ano, my jsme měli cyklus pořadu. A je to 6 hodin. Ano. Je to, pane Kapale, je to na 3 pořady. Ano. A je to 6 hodin ještě zkráceného v uvozovkách genocidy USA. A je to opravdu něco šíleného. A tam je potřeba, aby tohle ty lidi slyšeli a poslechli si to. Děkuji. Pepo, děkujeme. Já jenom dodám, ten pořad nebo ten cyklus vznikl právě proto, že v současné době se na toto úplně programově zapomíná a právě proto jsem si ten materiál sehnal a udělal z toho ty pořady, protože já mám rád, když se hovoří fakticky, jo, faktologicky, když se uvádějí fakta. A tady ta fakta tady byla jasně daná. A ještě jsem si k tomu, dalo to strašnou práci, protože jsem si k tomu ještě získával další informace. Jo? Tak jo. Tak děkujeme, Pepo. Hezký večer. Taky.
Naschledanou. Poslouchám. Dobrou noc. Tak my teda ještě bychom skončili to povídání o té Vietnamu, protože jak víme, tak Vietnam už předtím, tam byla francouzsko-vietnamská válka, ty tam dostali na frak. Já skočím zpátky k tomu problému. Katolíci ve Vietnamu a katolíci vůbec v Ázii, tohle je velice zajímavá záležitost, protože tam došlo ke střetu, v Ázii došlo ke střetu katolíků a protestantů při misionářské činnosti už v 19. století a my vidíme třeba v současné chvíli v Koreji velice zvláštní úkaz. Všichni ty tři prezidenti, kteří zahájili, říká se tomu sluneční politika k Severní Koreji, to znamená pokusy o dohody se Severní Koreou, všichni tyto tři prezidenti byli katolíci. Jinak po většině pováleční jihokorejští prezidenti byli protestanti. A samozřejmě se ptáte, jak se tam vůbec protestanti vzali. To je výsledek velice aktivní misionářské činnosti, hlavně ze Spojených států, která směřovala do této oblasti. Pro zajímavost, Sun Yat-sen i Chiang Kai-shek byli protestanti. Otec sester Sungových, jedna byla manželkou Sun Yat-sena, druhá manželkou Chiang Kai-sheka a třetí jednoho bankéře, který byl předsedou vlády, tak byl protestantský misionář. Aha, tak to, Číňa, jsem, to no, jsem nevěděl. To si málo kdo uvědomuje, že třeba v té Jižní Koreji katoličtí prezidenti sehrávají nesmírně pozitivní roli. Je to zvláštní, může to být náhoda, ale je to rozhodně, všichni tři, ten prostřední, ten potom nebyl aktivní katolik, mimochodem skončil sebevraždou, tak ti všichni tři, kteří se pokusili o to usmíření se někoho, včetně toho, na současného jsou katolíci. Tam by zajímalo ještě ten další dotaz, kdy konečně bude uzavřen mezi Severní a Jižní Koreou smlouva o míru, protože zatím tam od té korejské války je jenom příměří. No, takhle, když se podíváme na ženevské jednání, které vlastně uzavřelo příměří, tak to jsme v dobách divoké studené války. Tam se hrál dneska vzpomínaný John Foster Dulles specifickou roli, byl tam Chou En-lai za Čínskou republiku. John Foster Dulles mu ani nebyl schopný podat ruku, to je opravdu úroveň diplomatický služeb jako hrom. Ale v současné chvíli se zdá, že nejproblematičtějším činitelem při usmířování jsou Spojené státy. Řekl bych, že se ruská čínská politika dostala trochu do pasti v téhle souvislosti, protože jakmile odsouhlasíte sankce přes Radu bezpečnosti, a to se stalo třeba v souvislosti s Libií a v souvislosti teďkom se Severní Koreou, dostáváte se do situace, kdy jeden člen, stálý člen Rady bezpečnosti, může odvolání sankcí zablokovat. Vetem. To znamená, mohou dneska Spojené státy vydírat, já doufám, že to neudělají, aby jsme si rozuměli, jo? Ale při těch nejistotech, té nejistotě, kterou sledujeme dneska zahraniční politiku USA, se to vyloučit nedá. To znamená, já si vůbec nedodu představit, jak to usmířování půjde dál, když budou zachovány sankce. Jo? To znamená, to potom se rozhodnou, já nevím, Čína a Jižní Korea, že nebudou sankce dodržovat Rady bezpečnosti. To je, tam je akorát to trošku nepříjemná obezlička. Doufujeme, že se mýlím a že to proběhne. No já bych řekl, že se nemýlíš, protože podívejme se na mezinárodní smlouvu o zrušení nebo zničení chemických zbraní, které iniciovaly Spojené státy, ale sami ji nepodepsali a v současné době podle ruských zdrojů tedy, myslím, že to bylo napsáno na Rusna,
tak Spojené státy mají dneska největší zásoby chemických zbraní. Podepsali Spojené státy, podepsali tu smlouvu o prodloužili si lhůty na likvidaci, zatímco Rusko už zlikvidovalo své zásoby a jsou na to doklady o inspekce, na kterých se podíleli na těch inspekcích i američtí odborníci, tak Spojené státy odložili likvidaci. A teď nechci lhát, myslím, do 22. roku. To nevím, abych se přiznal, ale vím, že... Jako oficiálně, jestli to doplní, nebo změní, nebo si to prodlouží znova, to uvidíme. Takže aspoň tady vidíme na tu americkou politiku. To, ten prvek pokrytectví je tam silný. Že? Tady, já vím, že jste mluvili o genocidě, mluvili jste o válkách. Tam je strašně zvláštní americká politická kultura v něčem. Freud, když navštívil Spojené státy, tak prý prohlásil, že Spojené státy jsou velký omyl. Já jsem mockrát se pokoušel porozumět této větě, ale pravda je, že my si ty americké dějiny někdy příliš zjednodušujeme při interpretaci. My vidíme americkou revoluci jako první antikoloniální revoluci. To znamená, abychom to upřesnili, je to boj o nezávislost. To je ten rok 1776 a když si vezmete deklaraci nezávislosti USA, tak to je nádherný, radikálně osvícenský dokument. A tím vám vzniká iluze. Ono totiž nejde o antikoloniální revoluci v tom pravém slova smyslu, ale jde o spouru kolonistů proti metropoli. Hmm. To znamená, to, co my vyčítáme kolonistům, evropským kolonistům při ničení domorodých civilizací, tak tam tou revolucí nebylo zlikvidováno, ale stalo se oficiální politikou. Takže máme tu otrokářské jih, máme tu genocidu indiánů a máme tu neuvěřitelnou expanzivní politiku vůči Mexiku, tažení na západ, to znamená Kalifornie, a tady se nám jakoby dějiny zastaví, oni se ale nezastavili. Dostali se k moři nebo k oceánu a přeskočili napřed na Havaj a potom obsadili Filipíny. To je zapomenutá část amerických dějin, kde se Američané pokusili připojit Filipíny ke Spojeným státům. Mimochodem zase s krásným zdůvodněním. Prezident ráno prohlásil, že se mu zdál sen o tom, že musíme našim hnědým bratřím přinést Boha. Čímž myslel samozřejmě protestantského, v té době to byla španělská kolonie, a prosazovali tam katolicismus. Žádný křesťanství nový tam nepřinášel. Ale ten pokus připojit Spojené státy trval až do druhé světové války. Připojit Filipíny ke Spojeným státům. Když se podíváte na památník druhé světové války v Washingtonu, tak tam máte obelisky za jednotlivé státy americké federace, hrdiny z těch jednotlivých států, Nebraska a Kalifornie a tak dále, kteří padli za války nebo bojovali za války, a jsou tam i Filipíny. Jsou tam i Filipíny jako americké území. Proto možná filipínský prezident Duterte tak neznáší Američany. Ne, tak neznáší Američany. On si uvědomuje, co to znamená. Ale ono to všechno souvisí se všem. Když koalice 8 v roce 1900 obsadila Peking, to znamená západní mocnosti, včetně Ruska, Spojené státy a Japonsko, tak americká vojska nešly z USA, šly z Filipín. Tak to jsem neviděl, ano. Tak podíváme se na SMSky, tomu první z nich. Dobrý den, zdravím do studia a mám dva dotazy na pana profesora Krejčího. První, proč Sovětský svaz kryl a Rusko dodnes kryje podvod Američanů s přistáním na měsíci? Já myslím, že to není pravda, ale, že tam přistáli, ale samozřejmě věcný důkaz pro to nemám. Já jsem četl Číňani, ty se teďka dostávají na čelo kosmického výzkumu, protože na to mají peníze, tak oni oblítávali nějakou raketou, oblítávali měsíc,
A já jsem četl tu zprávu z té čínské kosmické zpravodajské nějaký úřadu, kde tam uvedli úplně jasně, že nenašli jedinou stopu po přistání na měsíci, které by tam měly se zachovat. Takže nevím, jestli to byla lež nebo zkrátka, ale dobře. Já osobně jsem přesvědčen o tom, díky Van Allenovým pásům, dneska se objevil čtvrtý Van Allenův pás, takže to je nějaké divné, ale je to na další povídání, já už jsem o tom hovořil, panu Ondrovi to vysvětlím potom někdy třeba v pondělí. Jsem přesvědčen, že tam přestáli. Pokud je ten čínský kosmický program, tam na konci roku by měl přistát čínský modul na odvrácené straně měsíce, což by byl technologicky to fantastický. Fantastický úspěch, ano, proto jsem říkal, že se Číňani dostávají na první místo, protože na to mají. A mají i kapacity. Hlavně jsou tam vědci vynikající. Ano, že? Ano. Ano. A nespěchají. Oni si nenechali vnutit soutěž. Mm. To, co známe ze studené války, mají svůj program a jdou důsledně v tomhle klidu. Tak a ty druhý dotaz? No. A ten je ještě. Byl podle vašeho názoru, pane profesore, Gorbačov takový hlupák a prostáček okouzlený přízní západu, nebo zrádce, který cíleně zničil socialismus ze zjištěných důvodů? Předem děkuji, Ondra z Prahy 4. Já si myslím, že v první řadě to byl, já hledám slušný slovo, trouba, jo, že v podstatě, že těm věcem víceméně nerozuměl. Jo. Ale to samo o sobě není jeho problém, to je problém systému. Systém by neměl vyzvedávat takové lidi do čela a když už se tam dostanou, měl by mít obranné mechanismy, jak se takových lidí zbavit. A v ani jednom aspektu ten systém nezafungoval. To znamená, tam už byla problémová systémová chyba, tam už byl průšvih mnohem větší, než byl osobně Gorbačov. Gorbačov byl okresní tajemník, který na rozdíl od předcházejících vysokých stranických funkcionářů uměl mluvit, komunikovat s lidma, dohadovat kompromisy, protože lázeňský okresní tajemník, tak to víte, to musel se umět postarat o věrchušku. A holt si myslel, že dohady s americkými a německými a francouzskými politiky jsou na stejné úrovni jako dohady s ostatními okresními tajemníky strany. Úplný nesmysl. Ono se taky tvrdí, že Gorbačov byl silně velkorejzy. No, že de facto ruskou politiku nebo sovětskou politiku dirigovala Rejza. To tež, oni byli srostli, to je stejný problém. On byl hluboce přesvědčený o tom, že situaci zvládá. Zpočátku, protože byl nevzdělaný, vycházel z toho, že stačí, když se do toho rozhodování zapojí vědci a umělci, bude to fungovat. Rozjel perestrojku způsobem, který je otřesný. Protože když pustíte glásnost, to znamená svobodu slova, a přestává vám fungovat ekonomika, to znamená, prodlužují se vám fronty na základní životní potřeby, tak lidi využijou tu vlastnost, tu svobodu slova k tomu, aby na vás napřed začali nadávat a potom, aby se proti vám zorganizovali. To je elementární záležitost. Deng Xiaopingovy reformy šly právě naopak. Rychlé ekonomické reformy a pomalé politické výsledky. Jasně, 33krát vzrostl HDP Číny za 40 let. Porovnejte si Čínu při nástupu Deng Xiaopinga, porovnejte si Sovětský svaz při nástupu Gorbačova a při odchodu Gorbačova. Dobrý politik je ten, který odevzdává zemi v lepším stavu, než ji převzal. A to rozhodně Gorbačov není. Stejně tak jako Jelcin. Ano, samozřejmě. Další, tady máme telefon, já ho vemu. Tak, dobrý večer, můžeme hovořit. Dobrý večer, pane kapelé, Robert Skladná. Zdravím. Dobrý den, já mám takovou jednu poznámku a pak ještě dotaz, protože musím teda položit náhradní dotaz, protože jeden už zazněl. Mám taková poznámka, jak jsem včera psal právě o té americké revoluci, nebo je za nezávislost, je vlastně pan Krejčí, to dneska potvrdil, že to byl vlastně spor anglických kolonistů proti vlastní zemi.
jako jenom dodateček, ale pak bych chtěl tu náhradní otázku a mě by zajímalo, jestli by dokázal vysvětlit následující věc, že Rusové jsou, nebo Ruská federace v dnešní době zažívá vlastně neustále ústrky ze strany západu, jsou jim okupovány kotníky, jsou na ně uvalovány sankce a jestli by dokázal vysvětlit, pro vlastně Rusové nebouchnou do stolu, ale například neuzavřou třeba ten svůj plynovod a nedotí vlastně ten západ, aby tu svoji činnost, takovou tu protiruskou prostě zmírnil, jestli nerozumíte. Tak to by bylo asi tak ten dotaz. Děkuji a budu poslouchat. No tak dva důvody pro to jsou. Rusko si to nemůže dovolit, protože potřebuje ekonomickou spolupráci, jsou to pro ní zdroje financí. Souvisí to ale i s širším pojetím bezpečnosti. Podle mého názoru bezpečnost v 21. století není dána tím, že získáte převahu ve zbraních, ale v tom, že jste si na sobě navzájem závislí. Čím větší bude závislost Ruska na dodávkách plynu na západ a západu na dodávkách plynu z Ruska, tím větší je pravděpodobno, že spolu nebudou válčit, tak, když to řeknu velice zvulgarizovaně. Ano. Ale vzájemná závislost, to je podle mého názoru jediná záruka nebo slabá záruka bezpečnosti světě. Druhý problém je v něčem jiném. Část ruské politické elity je, řekl bych, až chorobně prozápadní. Ono si to tady málo kdo uvědomí v tom přívalu propagandistických nesmyslů, které na nás valí veřejnoprávní sdělovací prostředky, ale od 19. století je v ruské politické kultuře velice silný proud, říká se jim západníci, kteří vidí budoucnost Ruska v tom, že napodobí západ a zařadí se na západ. Mimochodem, součástí tohoto proudu byli samozřejmě komunisté, ano, protože ta myšlenka marxistická přišla ze západu. Radikální socialismus v Rusku byl původně importován jako součást toho západnického myšlení. Ta ruská tradice byla posazena. Takže když se podíváme dneska na profil ruské politické elity, tak my tam vidíme dva základní proudy, jeden ten prozápadní a druhý, který je euroazijský. Část toho prozápadního proudu zase chorobně bojí Číny. Do dneška je to znát. On je to trošku utlumený ve sdělovacích prostředcích, protože jinýho přítele než Čínu dneska pořádného Rusko. Rusko nemá, ale obava z Číny tam zůstává, je živená i ze západu propagandou o možné migraci Číňanů na Sibir a tak dále. Ale když se zamyslíte zase nad profilem globalizace, nad tím, jakým způsobem se bude vyvíjet světová ekonomika v druhé polovině 21. století, tak euroazijství je jediná možnost. Ano. Ale pozor, nejen pro Rusko, ale i pro Evropskou unii a pro Česko. Já vím, že naše politické elity bruselská a česká k tomu zdaleka nedorostly, k tomuto poznání. Na rozdíl od prezidenta Zemana. No, on někdy, Miloš, ujíždí s tím středním východem a tak dále, ale to euroazijství neznamená být antiatlantický. Ale znamená si uvědomit, že těžiště ekonomiky bude na východě Euroázie a že i Spojené státy budou pokládat svou pacifickou hranici za důležitější než Atlantickou, což už se dneska děje. Protože těžiště tam bude ekonomicky, takže my se s tím musíme srovnat, využít ty možnosti, které přináší třeba současná iniciativa pásu a stezky Xi Jinpingova, a zapojit se do té euroazijské integrace. Znova opakuju, protože samozřejmě bruselští fanatici teď začnou vykřikovat, že jsme protizápadní, že jsme protiameričtí. Ne. Šance západu a šance Ameriky je euroazijství. Nehledě na to, když si vezmeme jenom čistě matematicky, počet obyvatel na euroatlantické tom směru a euroazijském,
tak ty trhy jsou tam daleko větší. Samozřejmě. Podívejme se, začneme Ruskem, Čína, Indie, to jsou Čína, Indie, miliardové země. Další jsou tam... Jednoduše řečeno, dvě Evropské unie plus jedny Spojené státy, to je trh Číny. To je jeden přesně tak, hezky řečeno, to je trh Číny. Takže je naprosto jasné, kam se musí směřovat ta ekonomika a ten, kam to musí jít. Čínský trh se rozpojivoval a teď si řekněte, vymyslel jsem aplikaci pro mobil. Je lepší tu aplikaci pro mobil udávat na čínském trhu nebo na evropském trhu? No samozřejmě. No, jasně. Když to vy máte. No. Nehledě na to, že v podstatě dneska, když Donald Trump hovořil v kongresu o nutnosti navýšit na o strašně 8 miliard korun dolarů rozpočet, tak tvrdil, že Čína už v těch vesmírných válkách nebo zbrojení je daleko před Spojenými státy a že to, oni to musí srovnat. Takže i tady to vidíme, tu expanzi té čínské vědy a techniky. On se samozřejmě, Donald Trump, tak říkají, zhoní triku, aby ten svůj rozpočet prosadil a hraje už samozřejmě na listopadové volby do kongresu a guvernérských křesel. Není to pravda. Pravdou ale je, že v současné době, když se podíváte třeba na počet přihlášených patentů, počet čínských patentů je větší než evropských patentů, japonských, jihokorejských, amerických dohromady. Já jsem četl ještě jednu zajímavou statistiku. Jsou neuvěřitelné věci. Počet géniů na 100 000 lidí suverénně tam vévodí Čína. No tak oni, tohle jsou výzkumy, které i já nerad cituji. Nicméně já to četl. A byl to na, v podstatě na... To jsou výzkumy, které říkají inteligenci jednotlivých ras. No. Nevycházíme nejlíp, my byli raši. Ale naštěstí tyhle ty výzkumy nikdo nebere příliš vážně. No ale co se týče té inteligenci ras, tak my to vidíme na těch příchozích teďka do Evropy, tak to je něco úplně jiného, než na co jsme zvyklí tady. Tak já vemu další SMSku, protože jich je tady hodně. Dobrý večer, pánové, váš dnešní rozhovor mi připomíná čtení knihy. No. Teď se mi to ztratilo. Lstí a klamem o Mosadu. Znamená to, že se pravdu snad dozvíme, až bude odtajněna. Zdravím, Vojta. No, jak pravdu o čem, že jo? Když budete chtít znát obsah Warrenovy zprávy, pokud jde o vraždu Johna Fitzgeralda Kennedyho, tak ho musíte počkat, až bude odtajněná. Pak jsou samozřejmě, nazvěme to sociální pravdy, to jsou ty informace, které odpovídají zákonnostem sociálního vývoje. Ano? Pak podle mého názoru existují kulturní pravdy, to znamená, každá civilizace je přesvědčena o něčem, co další civilizace ukáže jako nesmysl. Byly doby, kdy dokázali astronomové propočítat podle nejrůznějších vzorců pravdivost Ptolemajovské koncepce, že slunce se točí kolem země. Dneska víme, že to asi nebude pravda. To jsou ty pravdy kulturní. No a pak ještě musíme si uvědomit, že a to platí i o politice. Jo. O politice, že žádný z nás není majitelem pravdy. Ano? Pravda je kolektivní statek, k němuž se přibližujeme společnou diskuzi, společným úsilím a nižší plně obsáhneme. Takže bojte se fanatiků, který vám budou říkat, já mám v politice pravdu. Nikdo nemáme zúplna. Ale můžeme mít tu sociální pravdu, jestliže se bavíme o vykořisťování a o válce, tak sociální pravdou je, že tohle není spravedlnost. Tak, já jenom dodám o tom otajnění. Donedávna jsme se mohli jenom takhle dohadovat o tom, jak to by vypadalo v tom Kingském zálivu a teprve po odtajnění těch archivů jsme zjistili, že ty takzvané konspirativní teorie, že si to udělali Američani sami, takže se zakládali na pravdě a dokonce to měl Lyndon Johnson na stole zprávu tam
byla přesně citovaná ta informace, kterou dostal. My máme třeba dneska informace z Federace amerických vědců o počtu jaderných náloží ve Sovětském svazu a ve Spojených státech v 50., 60., 70., 80. letech. Já s nima pracuji jako pravděpodobnými. Ovšem nevím, kdy chlapci k těm číslům přešli. No přesně, když to není veřejně dostal. Sám jsem si to nevošel. Tak další otázka. Zdravím vás se svobodném rádiu i vašeho hosta, pana profesora Krejčího. Zajímalo by mě, proč svět proti USA nevyvolá podobný válečný proces, jako byl proti Německu v Norimberku, a to za desetiletá válečná zvěrstva po celém světě a za neustálou provokaci všech ostatních velmocí. Už by měl někdo USA srazit hřebínek. Děkuji za odpověď. Pepa z Českých Budějovic. Za prvé, norimberské procesy a podobné procesy, jako byl tokijský tribunál proti japonským válečným zločincům, se uspořádají jenom ti, kteří vyhráli válku. Zatím nikdo nad Spojenými státy válku nevyhrál. A druhá věc je, oni samozřejmě existují procesy tohoto typu, existuje Mezinárodní soudní dvůr, kde třeba byl proces Nicaragua versus Spojené státy. Ten Mezinárodní soudní dvůr funguje trošku jinak než normální soudy, je to soud mezinárodního práva, kdy se rozhoduje jenom za předpokladu, že obě strany souhlasí s tím, že soud proběhne. Ano, tam je ta suverenita státu není narušena. A ten soud mimochodem, teda Spojené státy i Nicaragua odsouhlasili, šlo o zamenování přístavu. A vyhrála Nicaragua a nikdo nikdy nepřinutil Spojené státy, aby rozsudek respektovali. Přesně, na to tak. Nemá ten soud žádné páky. Navíc, když jsi se zmínil, nebo posluchač zmínil o norimberském procesu, tak je velice zajímavé, jak Američani velmi umně z obžalovaných norimberského procesu vyňali některé vědce, například Wernera von Brauna. Zachránili vědce, kteří se podělili na pokusech na lidech. Japonské vědce, to jsou ty biologické pokusy na Číňané. A teď chci říct ještě to, že podobně probíhal jako norimberský i pekingský proces. Chabarovský proces. Já jsem to četl v těch materiálech, že se tomu říkalo i pekingský proces. Tak to nevím. Dálně východní proces. A to byl Chabarovsku. Chabarovsku. No. Dobře. Ale tam jsem se dočetl a bylo to, měl jsem to i v tom v jednom z dílů. A tokijský byli. Tokijský. Tokijský. Já jsem řekl pekingský. Ne, tokijský. No. Tokijský. Pavlovám se, tokijský. A tam například vůbec nebyl ani jako svědek přizván císař Hirohito, i když podpisoval všechno. A hlavně kvůli nankingskému masakru vůbec nebyl obžalován hlavní viník, a to byl ten strýc toho kníže Asaka. Za co tam byl přizván mimochodem jako svědek Pcho I, to byl ten poslední čínský císař, který byl potom v Mančukuo loutkovým císařem. Ten tam potom byl přizvaný. Proč to říkám? Protože já nevím, jestli jste někdo viděli ten film Poslední císař. Tam na tyhle ty věci poněkud zvláštním způsobem zapomněli. Zapomínali. Tak jenom, že ty soudy mezinárodní taky nesou. Ještě jeden soud existuje, a to je ten mezinárodní trestní tribunál, který na základě římského statutu může soudit politiky, kteří se dopustili zločinu, což je soud, který pracuje na principu lidských práv, ne na principu mezinárodního práva na první pohled. Mm-hmm. No, protože jako by mohli zasahovat do suverenity státu, soudit třeba nějakého afrického prezidenta. A to je mimochodem velká pravda, protože zatím soudí jenom africké politiky. A kouzelno na tom je, že Spojené státy samozřejmě tento protokol, římský protokol, neratifikovali, takže nepodléhají jurisdikci tohoto soudu, ale jako členové Rady bezpečnosti hlasovali třeba, aby byl soudu vydán Kadáfi. Ano. Slabý, tam ano, ano. Jasně. Zkrátka dobře dělají to, co se jim hodí do krámu. Takové už jsou dějiny. Mám tady dotaz od Pepy ze Severu, co říkáš na chemtrails. Teď nevím, co myslí.
To jsou ty práškovací letadla, co nám tady sypou. Ty, je to vidět. Včera jsem viděl na obloze ráno, jak lítali. Když letí letadlo normálně, tak se nechá krátký odsaz. To jsou ty kontraly, co jsou ty. A pak tam letí a on to tam je 2-3 hodiny. A udělá se úplně jsem pochopil čtvereček. To pochopil jsem, nevěřím na to, že existuje tohle, to nazvíme to práškování. Viděl jsem samozřejmě fotografie letadel, které mají tyhle ty obrovské kontejnery, ale že by někdo tímhle úmyslně útočil na lidskou populaci, tomu nevěřím. Ono tam se nejedná o útočení na lidskou populaci, tam se jedná o to, že se tam firmy, které to platí, velice efektivně zbavují toho odpadu. Ani tomu se mi nechce věřit, protože to by bylo pro ně sebevražda. To by bylo pro ně sebevražda. Fakt, na tohle by se časem přišlo. Jež samozřejmě existuje jeden znečišťovatel životního prostředí, který je mnohem horší než automobily a tak dále. A to jsou námořní kontejnery. No? Kontejnerové lodě. Že? Ty vám znečišťují životní prostředí podstatně víc než automobily. A nikdo na ně nezasáhne, protože tam běží peníze. Peníze samozřejmě. Jinak třeba Chemtrails o tom hovořil veřejně ve svém vystoupení Vladimír Putin, kde to přiznali ruští vědci a jako jeden z mála států světa chemtrails nesmí lítat ty letadla vypráškovací nad Sovětskou federací. Ruskou federací. No právě, mě se nechce věřit, že tohle to se vůbec děje. Já to opravdu... Já to nevyročím. O tom hovořil Putin a psalo se to i v tisku o tom jeho vystoupení. Tak to jsem přehlídl. Tak tady, že nám děkuje Robert Skladna za odpověď, tak já se podívám na další SMSku. Dobrý večer, pánové, mám dotaz na vás oba. Nerozpadlo se Československo také proto, abychom nikdy v budoucnu nevznesli požadavek o navrácení Podkarpatské Rusy? Díky za zajímavý pořad. Alena ze Severní Moravy. Tak myslím, že tohle rozhodně nebyl ten důvod. Všimněte si, že po porážce Sovětského svazu v studené válce se vám dramaticky láme mocenská rovnováha ve střední Evropě. Státy, které byly vytvořeny na základě rovnováhy vzniklé po první světové válce, upravily hranice po druhé světové válce, se dostaly do obrovských potíží. Máme tu rozpad hlavně Jugoslávie a rozpad Československa. To jsou oba státní útvary, slovanské státní útvary, které byly osudově závislé na povaze rovnováhy vytvořené v těchto dvou světových válkách. Jakmile ze střední Evropy zmizel Sovětský svaz nebo chcete-li Rusko, přestalo se podílet na vytváření mocenské rovnováhy, tak tyhle dva státy se zákonitě rozpadly. Je klidně možné, že v novém geopolitickém cyklu, který určitě přijde, zase k sobě ty nově vzniklé státní útvary najdou cestu, i když ta snaha rozeštvat Slovany to je a vydrží ještě bohužel dlouho. Samozřejmě to je pravda, on o tom mluvil v konečném řešení už Reinhard Heydrich o Slovanech a já bych ještě dodal, že a to je od Karpatské Rusy, tak to byly válečné reparace za osvobození v podstatě. Ale my jsme tu Karpatskou Rus dostali, protože ji nikdo nemohl dostat. Nikdo ji nechtěl, že jo, tak jsme ji nechtěli měli dát Maďarsku, že po období po první světové válce, tak nám ji dali. A nikdo ji nenárokoval, podkarpaští Rusové, chcete-li, nebo Rusíni, se k tomu nemohli vůbec vyjádřit. No. A v podstatě oni naši byli docela rádi, když se jí zbavili, protože si vezmeme, že to byla zaostalá, velmi zaostalá oblast,
velmi málo industrializovaná dopravní spojení nebylo. Tam se za první republiky budovaly tratě, budovaly se tam školy, budovaly se tam Československá republika, máme dneska, si budeme připomínat stá výročí kde čeho, že? Tak si to řekněme na rovinu. Ta Československá republika vznikla proti očekávání všech svých vlastních tvůrců. Protože když se podíváte na diskuze před první světovou válkou, tak tady se diskutovalo o čem? O právu národu na sebeurčení. Tak kdyby jsme vznikli podle práva národu na sebeurčení, tak by se k tomu připojení, vytvoření té republiky museli ty podkarpatští Rusové vyjádřit, museli by se k tomu vyjádřit Maďaři na Jižním Slovensku a nemluví o Němcech v pohraničních oblastech. Pak se mluvilo o historickém právu. Dobře, historické právo, to by mohly být země koruny české, to znamená to, co nám zanechal Karel IV., no a do těch nezapadalo Slovensko. To za prvé? To znamená, to, co vzniklo, a říkali jsme tomu Československo, je výsledek vzniklé mocenské rovnováhy po první světové válce. A bylo Československo vzniklo jenom proto, že se potřebovalo eliminovat po první světové válce vliv Německa. Ano, tak to byl britský program a francouzský program mít ten britský oddělit Rusko a Německo a francouzský mít v týlu Německa silného spojence. No, takže to se bavíme právě my jsme byli největším spojencem Francie. Takže to se bavíme právě o logice mocenské rovnováhy. Já si myslím, že Češi a Slováci by měli mít k sobě mnohem blíž, než mají dneska, protože budeme se navzájem ještě potřebovat. Za prvé, já dávám plně za pravdu našim kolegům ze slovenského alternativního rádia Infovojna, kteří na takové výkřiky různých aktivistů, kteří tvrdí, že jsme se rozpadli bez právního mandátu. Já jsem tady měl profesora právníka ústavního práva doktora Skácela, který jasně říkal, že tam v té ústavě je napsáno, že se může federální stát rozdělit buď na základě referenda, anebo na hlasováním ústavní většinou v obou komorách parlamentu. Tehdy to byly federální, teda ta sněmovna lidu, sněmovna národu. S rozpadem ústava nepočítala. Pokud jde o referendum, referendum by mělo mít nadrazenou moc, ale podívejte se, ve dvou státech referendum proběhlo. Proběhlo v Sovětském svazu, nikdo ho nedodržel. Četce v tvé knize, nikdo ho nedodržel. Proběhlo v Jugoslávii a byla z toho válka. Válka, přesně tak. Protože někomu to vyhovovalo. Ano. Když je silné jenom tím, že politici ho respektují. Když ho respektují, to referendum samo svoji sílu vnitřní nemá. Nehledě na to, že Jugoslávie, válka v Jugoslávii byla tragédie, o tom se můžeme někdy pobavit zase. A zločin. A zločin proti lidskosti neuvěřitelný. Ale proč? Dva aspekty. Za prvé, rozbít velmi silného spojence Ruské federace, maximálně umenšit vliv Srbska, to je historický spojenec, za další dostat tam, teď se mluvíme o Kosovu, dostat tam velkou americkou základnu, aby byla blíž Ruské federaci. Takže z tohoto důvodu se musela No, to trošinku tehdy vypadalo jinak, protože Jelcinovské Rusko vypadalo jako nesmírně slabý hráč. S ním se v podstatě už nepočítalo. Že? Ano, počítalo se, že dopadne Rusko tak jako třeba my, že se rozkrade. No, takže to bylo to, co předvedl Putin na poslední chvíli, znamenalo záchranu. Ano. Takže vážení posluchači, máme po 9. hodině. Já děkuji panu profesoru Oskaru Krejčímu, díky, že jsi si udělal čas. Já děkuji za pozvání. Do rádia. Já doufám, že tady nejsi naposledy, protože o té Jugoslávii bychom si, jsi politolog, o té Jugoslávii by byl taky velice zajímavý pořad, stejně jako o tom mekartismu. Takže někdy zase za nějaký čas, abych tě moc nemotivoval, tak tě zase oslovím. A vám, vážení posluchači,
teď pustím. Tak za prvé děkuji panu profesoru Oskaru Hryčímu, děkuji vám za pozornost a přeju vám, aby se vám naše následující pořady líbily, a potom vám přeji dobrou noc. Naschledanou, dobrou noc.